Ještě bojuj, ještě. Nemůžeš do ruky, když nemáš. Tři na něj, vole, tam. Nemůže do ruky. Vojto, stoupni se a připrav se, ať ti nahraje. A vystřel. Zavolej si, nahraj a vystřel. Vojto, do brány. Pojď, pojď, v klidu, pojď. Dobře, Vojtě, se ještě pojď. Nahrávej. Jdi po lajně, jdi. Dobře, dobře, pojď. Zavolej, zavolej. Tam už nechoď, pojď. Pojď to tam, ne. Musíš to. Pojď k lajně, Vojti, pojď sem. Pojď to všichni teď k lajně, začíná na duša, jo, a dělej. Super bojuje, dobře.
hodil po celou lajny. Vojto. Nego, nego. Trenérovi.
Běž, Kubo! Ještě!